Ahoj lidi, já jsem Lux a vítám vás u dnešního videa, ve kterém si představíme počítačovou herní myš GTX 25 od značky Trust. Jak už jsem řekl, tato myš je herní, má sedm tlačítek a mezi její velké výhody patří možnosti rozlišení, které je od 800 do 2000 dpi. Tak. Z druhé strany obaly, vypadá, řekl taky velice příjemně, velice pěkně. Jak tady vidíte, má pozlacenou USB koncovku a jak už jsem řekl, tato myš je zejména určená na hraní počítačových her samozřejmě. Tak, tady máme v celé kráse. Tak si vezmu do ruky. Opravdu padne nádherně do ruky. Jo, opravdu je úplně jak, jak ulitá pro mou ruku. Klasicky levé, pravé tlačítko. A tady máte předsvakávání DPI. Tam výhoda v tom, že když potřebujete rychlejší, rychleji jezdit kurzorem, jo, případně pomaleji, přesněji přecakávání dopředu, dozadu, zejména u stránek, ať internet nebo YouTube. A jedna hodně zajímavá věcička je tady tohle to tlačítko, což je takzvaný double click. Místo toho, abyste museli levým tlačítkem cvakat dvakrát, tak cvaknete jednou tímhle s tím double clickem. Připojení k počítači je klasicky přes USB, což je dneska v podstatě už u všech myší. No a já věřím, že mi bude tahle myš pomáhat dobře i při utváření videí a podobně. No, věřím, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, tak určitě dejte like, pokud chcete vidět další videa. Tak dejte odběr, ať vám žádné video neuteče. A případně, jestli máte nějaké otázky, tak je pište do komentářů. To byl lux a pravda na internetu.